Čau, jmenuji se Fronty a přesně před měsícem jsem si zlomil ruku na tréninku, kdy jsem zkoušel wall flick, což je přemet pozadu lozy. Špatně jsem tam dal prsty a neřekl jsem si, že to je vykloubený, ale vlastně ty po rentgenu přišli na to, že to je vlastně zlomený záprstní kosti, což je takhle tady. Tahle ta kost se mi zlomila. Vlastně za tím celý měsíc jsem mohl jenom posilovat a protahovat se. Za celý měsíc jsem udělal zhruba 7000 setlehů a 850 kliků na jedné ruce.